přicházím u další ze Special Droidů a taky i novou cestu. Jak víte, je to všechno ready a ten dnů je větší speciální. Jo, má i druhý patro, je to vlastně velký dům a dělal jsem to během toho dne. Vydám to zítra, vy to vidíte v pondělí, to znamená, že v pondělí to vydám a jestli se na to koukáte v pondělí, tak OK, je to vydané, je to osvězla a jo, pokud se to dá neděli, což je to asi jo, takže jim to je ten dům, tak je to prostě enchanting tour, tyto cestu, to už je, že to je hlajnový, takže to už asi víte, že jo, je to hlajnový, ten most, jo, na druhou stranu, bych si všichni nebyl ukázat, no. Když je tohle byla jenom ukázka, to jak to klipá a jak to jeden se posouvá, doufám, že taky jenom bude jako hrát a bude jako můj Skype. A jo, uvidíme se večer, zatím čus. Tomorrow is so